Přeju celý dobrý den, neboť stávají se někdy věci všelijaké, pak je třeba pochopit a uchopit ty věci zašmodrchané. Slávko, buď zdravá, buď šťastná, buď usměvavá. Zdraví tě Pavková Hana. Léta páně 2004 jsme byli se Stobem cvičit na Sardinii. I posílám ti k potěše sardánské reminiscence. A jsme v cíli. Před lodí se z moře noří krásných šutrů hromada. Za ní nebe rudě hoří, slunce zapadá. Tahle snová scenérie za srdce tě popadá. Někdo v lodi tiše vyje, jiný přes zábradlí blije. Tak tohle je ta Sardinie. Všem se zvedla nálada. Mně z toho snad klepne Pepka. Bez hole tu kráčí Tepka. Radost v tváři, nohy střídá, boky pevné, jako hradba vozová. Ano, jsem to já, Slávka z Hozova. Stezku k vodě zdolám hravě, ani se moc neválím v trávě. V moři plavu s jiskrou v oku, neb mám kyčel novou v boku. Plavu sobě ku zdaru, s kyčlí novou tantalovou, uvádím krev do varu. Ženy české, matky české, zavolejme s klasikem. Nechci už být macíkem. Slib si dejme a v něm stůjme, že v tom boji odvěkem zvítězíme nad špekem. Začneš-li mít špatný pocit, že to vůbec nelze zlomit, nevěš vůli na skobu. Hned se přihlaš do Stobu. Nechceš-li být věstonická Venuše bez nálady, bez duše, nejes nic. A v krokových variacích propoj obě hemisféry. Ocitneš se oblacích. Podle Stobu, kdo se sytí, nečeká ho lehkost bytí. Dříve těžká boubelka, nyní křehká modelka. Na pláži v bade si, třese se nám brada zimou. Nad pláží se tyčí duny, v moři zvedají se vlny. Vítr fičí jako jehly, láme kosodřevinu. My na pláži, těla skřehlí, do deky se vineme. Slávko, ty tu zimu necítíš, do moře voláme. Je to krása, čekám vlnu, až mě chytí. Užívá si, drkotáme v bade si. A podívejte na tu Sašu. Do malého vešla domku, je tam trochu vidět zvenku. A tam, v pevném obutí, bedra v ladném prohnutí. Ty zas cvičíš, voláme. Kde pak? Tady závětří je, na záchodu tureckým. Drkotáme v bade si. Splněný sen. Koukám, cestička se vzhůru vine k rozeklaným skalám.
Skláním se do letnice, hledám suchý salám. Až ho najdu, už ho mám. Do chleba ho vložím. Vypravím se do vrchu, přes kameny hloží. Tam nahoře na skále všem starostem dávám vale. Po létání toužím. Chleba rackům rozdělím. Nohy pevně snožím. Ruce v křídla proměním. Prosím vítr o sílu. A už v nebeském exilu jsem dítětem božím. Vánek mi pohyby ladí a slunce teple hladí. Zas jsem jako holka malá. Krásná odměna za salám a chleba, který jsem rackům dala. Na sardě se racek chechce, že se kachně k moři nechce. Příběh o mořském rackovi a vltavské kachně. Mořský racek českou kachnu láká. Milá kachno, sluníčko tě bude hřát, vlnky bříško kolébati, bříško plné lahůdek, sladkých mořských lahůdek, měkýšů a rybek chutných. Jsou jich tady plné putny. Milá kachno, však tě znám, do pozítřka tě tu mám. A vida, kachna se už řítí, tornu bere, na pobřeží odkládá. Z přebytku těch lahudek zařídím si obchůdek, sní si kachna. S hlavou sladce ospalou přistává pod skalou, ze skály jí racek mává. Na mělčině chutná sousta, jak o závod kachna chroustá. Korýše i měkýše, mžiku je má ve břiše. Racek očka slastně mhouří, na hodinky kouká. Za chvíli tu máme bouři, ty má kachno hloupá. Koukám, holka, když ti chutná, je ti nebezpečí putná. A je to tu. Žrádlem stěžklá, prosolená, ve vodě je pokolena, když ji chytne vlna sedmá, šanci nemá, kachna bědná. Hlavou letí proti skále, životu dá v mžiku vale. Netuší, co jí čeká. Pekáč, se kterým tam číhá racek sekáč. Když racek po večeří na divanu kachnu nadívanou, kachna v bříšku racka praví. Po čem seš ty racku diví, přestože tě moře živí? Proč nejednáš jako racek? Proč nechováš se fér? Jaký chtíč ti ničí bohem daný charakter? Provinile vzdychne racek umaštěný. Kachní biskup, do křupava propečený, mňam. Smutek před odjezdem na Sardinii. Ať stojím před špíklem kdykoliv, kdekoliv, vždycky to zabolí a vzbudí mou nevoli. Proč nemám postavu jak láhev odkoli? Látková výměno, tak podle funguješ. Proč jsem jak na nudle zvětšený váleček? Radost po návratu ze Sardinie. Nemusíš říkat nic, mé milé zrcadlo. V pase mi cvičením to sádlo odtálo.
A co pak bych chtěla víc? Taťka je dojmutý. Miláčku, pravil, koupím ti kostýmek projmutý.